Milí sousedé, i když začínají prázdniny a každý má na starosti spíše plánování dovolené, tak ve městě se dějí zajímavé věci. Schválili jsme finance, něco přes 400 tisíc korun na úpravu vchodu na hřbitov na Karlově. Přibude zde zítka, zeleň, nějaké terénní stupně, nějaké lavičky. Ulice nad gymnáziem bude od 10. července neprůjezdná, protože se bude dělat nová vozovka a vjezdy do garáží. Cesta bude pro pěší s opatrností průchozí. V první fázi se bude opravovat úsek nade mnou, to znamená směrem k dálničnímu mostu. Na řadu potom přijde vjezd do garáží a na závěr okolí železničního mostu. Dvě důležité uzavírky, se kterými bych vás chtěl seznámit. Ředitelství silnic a dálnic se nám revanšuje za škody, které způsobil během rekonstrukce dálnice D1. A proto zafinancují opravu dvou silnic. Tou první je cesta z Velkého Meziříčí od Zlatého Křížku směrem na Křižanov. Bude se tam frézovat celý povrch a nahrazovat, dávat nová obrusná vrstva. To by mělo probíhat přibližně v červenci. A druhou tou cestou je cesta z Velkého Meziříčí východu přes Dolní Raclavice na Ořechov. To by mělo navazovat pravděpodobně v srpnu. Problém je v tom, že investorem je ředitelství silnic a dálnic a my máme minimum informací, proto vás prosím o shovívavost. Počítejte zhruba s tím červenec, uzavřená cesta na Martince a Křižanov, srpen, uzavřená cesta na Dolní Raclavice a Ořechov. Jaká bude etapizace, kudy povedou objížďky a tak dále, to budeme teprve zjišťovat, protože zkrátka dodavatelé té stavby to řeší na poslední chvíli. Sledujte web města, sekci dopravní uzavírky. A kudy se tedy po 10. červenci dostat na Fajtův kopec? Ta hlavní objízdná trasa povede přes Lhotky. Ale v případě, že by ředitelství silnic a dálnic opravovalo silnici na Dolní Raclavice a Březejc, tak se sem dá dostat i přes Martinice. No a aby ta objízdná trasa měla nějakou úroveň, tak se snažíme dotlačit k záruční opravě těchto děr, které vidíte, mimochodem také ředitelství silnic a dálnic. Zastupitelé posvětili pokračování projektu sportovní haly zde na zahradě za hotelovou školou Světla. V případě, že se nám podaří získat dotace, 90 milionů od Národní sportovní agentury a 25 milionů z kraje Vysočina, se zavazujeme dofinancovat zbytek. Stavba by se mohla stavět už v roce 2026. Na projektu té haly se mi líbí dvě věci. Ta první, že se zde minimalizuje zásah do zeleně. To bylo to první, co jsme projektantům řekli. Umístěte tu halu na ten pozemek tak, aby se co nejméně kácelo. A ono se jim to skutečně podařilo. A druhá věc, která se mi na tom projektu líbí, je zlepšení dopravní situace na ulici Sportovní. Zde mají problém se zvýšenou dopravou a s parkováním. Nejenom návštěvníci školky v dopoledních hodinách, ale také návštěvníci sportovních utkání. Tím, že zde vznikne 60 parkovacích míst, tak očekáváme velké zlepšení. Rozloučím se s vámi nabídkou kulturních akcí. Od 3. do 6. července jistě neminete Fight Fest. Akce, která nás zviditelňuje nejenom po celé republice, ale i ve velkém kusu Evropy. Ale pokud chcete zůstat v centru města, tak vám nabízím 5. července řecký večer na náměstí. 13. července se uskuteční výjížďka historických kol. Z Balin pojedou velocipedisté do centra Velkého Meziříčí, tam stráví nějaký čas, například i v Husově domě, a poté se vrátí zpátky do Balin. Může to být zajímavé. A pro milovníky hudby, především folku a country, máme velkomeziříčské kulturní léto. Zhruba jednou za 14 dní na náměstí vstupné zdarma, k dispozici bude i nějaké občerstvení. Určitě se podívejte na program a třeba vás něco zaujme. Právě skončil školní rok a já bych rád poděkoval všem pedagogům, učitelům, asistentům, asistentkám, kuchařkám, uklízečkám a dalším, kteří se věnovali po celý rok našim dětem. A všem ostatním přeji krásné prázdniny.